vzdělávat. Tenhle ten projekt samozřejmě je o celoživotním vzdělávání, hlavně pro vás, ale i pro naše žáky, kteří se toho i aktivně účastní. A jde o to, že vy jim předáváte zkušenosti a oni předávají zkušenosti vám a hlavně vědomosti. Co máte za další dotěrný dotaz? My takhle ten ping-pong celou dobu, co se známe, to se nemusíte bát, že by to bylo něco ve zlem. Tak, projekt probíhá celý rok, vždycky je vyhlášený v září, je to tak? Ano, ano. Kolik bylo členů, kolik se zúčastnilo studentů? Tak, letos je studentů 64, oficiálně, neoficiálně se ještě někteří dohlásili, takže, ale budeme věřit těm 64, to je krásné číslo. A vlastně bylo otevřeno 13 kurzů. Já mám velkou radost, dámy a pánové, vážení hosté, že jsme se sešli zase v tomhletom krásném prostoru, i samozřejmě díky gymnáziu, letos po druhé, ano. Si myslím. Jsou tady dvě změny. Jedna, neprší. Druhá, je vás tady daleko víc. A z toho mám já obrovskou radost. Já mám takový postřeh, že za prvé všichni se ho účastnili s radostí a s úsměvem. To je první věc, se které mám opravdu radost. Druhá věc, druhý takový postřeh je, že někteří chodili na kurzy, i když kurzy nebyly, tak to bylo taky, to bylo taky takové hezké. A třetí věc, že některým lektorům se to stalo taky. Protože to, co všechno zvládne, to se nedá ani vyjmenovat za celý den a kolik energie a dobré nálady do toho dává. Paní Dagmar Eichlerová. Slovení je to z nich.